Čaudí, vítám vás, tady nové video na téma vzpomínka na hru, a to Rally Championship Extreme. Tuto hru jsem hrával hodně dávno, před hodně lety, a stále je to skvělá, super hra rallyová. Tak, jdeme to kecávat, budeme si dát normálně šampionát drobnou. Tak stále je to těžký. Strašně těžká hra. Tak, Ford. Ještě se koní Ford Puma, ne? Jasný, pomom. Má to český dubbing hlavně taky. Taky luxusní. Let's go! Tak, jdeme vzpomínat dnesky na tuhle super hru. Tak fyzika hry je hodně těžká, jako, hlavně u těch silnějších aut. To se jako, nedá moc ovládat potom už. Tohle, no, vidíte to. Dobrý. Já to trošku pomačkaný, nevadí. Ale jdeme, ne? Má to kola, tak co, ne? Jo, nebudu zkracovat nic. Tak, se tady objedeme. Jinak tady tu hru máme i originále. Krásně, krabicový verzi. Český hlavně, český verzi. Takže taky taková rarita, která už jen tak nejde sehnat. Wow! Wow. Noha je. Ještě abych tam dojel v celku, tyjo. Že jo, lidi? No to jo, ne. Musíme tak dojet. Klepe se nám to. Jo, horizont, já vím. Pěkně takhle, no, zprava. Bocha. Ne, pak jsme na 20. Jasně, je to ta brána tady, šílená, wow. A dali jsme to na pána. Fakt, i po tolika letech je to strašně těžký, i tak. To útok, že teda auto. Jakýkoliv auto, nejen tohleto. Určitě mi napište pod video, jestli tuhle hru znáte, jestli jste ji hráli jako malý a tak. Wow, to nejde, je to, jak to skáče jak blázen. Tady to tašku to prostě nedám jen tak. No, se pár 20, to je jasný, no. Co bychom je tak blázni, by se byli nějak topci. Nejspíš. Moc to skáče, bacha. Jo, no vidíte to, co to dělá? Co to tam? No jasně. To asi nedojede moc teda. To už je poslední ten, no. Vůbec jí, no, bohužel. Lepší už to nebude, no. Jo, dali jsme to na pána, pěkně, ano. Jde to. A on se jiný, on se první až. Tak, jsme dále. Ještě několik těch. Ať si hezky zaspomínáme. Tak to oblá, to je hnusná, no, to je jasný, já taky. Musíte pochopit ten rok taky, že jo, na vydání. Že to nějak, myslím, že je 82 nějak, tak.
Jo, utahuje, pěkně utahuje teda. Ano. No, pěkný. Už jsem říkal, máme. Ta otevřená, zaměněná, nebo co? Wow. Jo, pěkně, driftíček, tady má nějaký má, ujmíme si dát. No i tak to jde, najednou to líp tady, na trať. Tady ta jo. A ta první, ta je šílená docela, no. Jo jo, čtyřka, to bude jaký dobrý, ne? A to ještě jde. Tyjo, jsme druhý, lidi, jsme druhý, kapete to. Se na mé Octavie, no. Ta škodovka bude lepší. A my dáme možná. Zkusíme jí dát, ne? Sedm, jo. Jo! Tady jsme Octavy, jupi. Pěkně tady. Otočíme. Jdeme dále. Jasný. Macha tu skalu, ty jo. Teď si mi malem vzal, už moc. No, no, no. A jsme druhý, no. Octavie, to je já líp. Bohužel. Tak, pěkně takhle. Jasný, vidím skoky, neboj. Jasný, pohodička, pohodička zatím. A jste první, pěkně. To je to fakt těžký to udržet, chvilkama. Yes. Tak tady jsme to hodně dali, hodně dobře lidi, krásný. První místo dneska. Jasný. A jsme pát docela dost dole, no. Jo, to taky se matuju, u té vody, no. To taky těžká trať hodně. Tak jdeme zkusit to tady dát na topci. A teď se budu zkracovat, ty bych do vody, ne ty vole. Kdy to zkrátil z vodu. Jo, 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 pohoda, pohoda. Ej, cože? Počkej. Ej, já to vynechal nějak. Tak si mě srandu. Já ho vynechal. Parkanta. No, tak to bude poslední. Protože tady nejde restart, no. No, tak to jsme teda v háji. A tohle se teda tretí. To je tady nevýhoda, no, že nejde vrátit čas ani. Ani nestartovat to nejde tady hlavně. To je taky těžký. Ta úrovni teda. No to nedám už, to už je nemožný. Bych musel jít nějaký nitro, má nevím. Bych měl lepší čas. Jako, to nejde.
Jo, brána. Jo, co je nepamatuju vlastně, no jo, ten zbytov. Jako, jaké jiné máte zbytov, trať, přes něj. Já si myslím, že žádný, než jenom tady. To je jako ústý, no, to nemá chybu. Ty, jak to skáče, ne? Ty ve. No, to dávám šanci jako dostat se vejš. Nikde. No, ještě horizont tady je. No, no tak. Ujedno číslo, o. Jde to, no. Třeba v jazdě, tyjo. No jo, šťastka, ale je horší. Wow, jsou skoky. Šílené skoky lidi, fakt. Pěkně. No tak jsme vlastně druhej. Jde to. Tak jdeme dále. Chci dokučit tady ty exety, no. No tohle video. Tak musím se soustředit, abych to tady dál aspoň nějak na lepší umístění než předtím. Tak katastrofu. Jasný, pod most, hezky, ano. No, 14, to je dobrý zatím. No, začátek je to dobrý. To je hodně. Zatočená. No, a jsem se vrátil to auto, tyjo. No, nějaký bych tam dal. Ještě je 15, jo, jak to? Se snažím. Sami vidíte, prostě jako těžký se dostat nahoru. To umístění. Cože? To je z mosty, ale tady robí. Jo, pětka, chyba je těžká. Co mám věl? 13, no. Nebo 4, OK, jo. To už je docela dost. Pravá jedna, OK. O, jako jste se tví lidi, to je pěkný. Až tam prosko setlo, no to je v háji, tohleto, fakt.
7. První. 16. A tady jsme kolikátý 16 děky. Jo. I tak se vyhraje vlastně, no jo. Se plní místo. Tak to je super lidi, super. Jasný, to je raší rady, no. Jasný, chápu, chápu. No, si to nulu, že jo, no to je jedno. Takže, takže. Dobrý, už to funguje asi. Tak jo, jak se vám líbilo. Napište komentář, dejte odběr, abyste viděli další hry na vzpomínky moje starý her. A vy se příště, jaký zase další hry? Jebou vzpomínky na hru. Tak se čus!